Vystřihuju fotky z novin, zalejzám do laboratoře, nevyjdu ven do 7 hodin. Volá mi profit, ptá se, co vyrábím. Říkám mu, že jdu fotit akty, pak natáčím. Kráčím proti smrti. Ve filmu Útěk na planetu ryb hraju hlavní roli. Máme tu problémy se scénou, kde končí Sagmantofy s hlavou pod mojí károu. Idiot nechce zhebnout, nedokáže pochopit, proč se tahle scéna točí jenom jednou. Usral jsem si do ksichtu z roku 2005. Můžeš mě vidět kálet na kapoty celebrit. Koupil jsem si dynamit, dám ho do análu Petra Jandy. Já se chci bavit. Chvátám, běžím někam, Bůh ví kam. V ruce mám granát, neváhám použít, přestaň srát. Budu chcát na hlavu lidem z okna svýho domu, pustím k tomu rap, vydám na lidský skřek. Kup svý něco do Super Crew 5 matek, nebo kup Robertek. Chceš jí vůbec dát dárek? Jsi špratek, Super Crew rap jak crack, dožil jak heroin, přijď tam s kufrem z makaronie, pašu steroid. Velím věřábu, tahám Billyho mámu. Vážím minimálně tunu. Otočím to o 180 stupňů. Složím jí na náměstí republiky, čekují. Nasranej prolítám zdí. Letím vodorovně k tobě, zmrdy dám ti pěstí. Propadnu se ti do bytu skrz strop. Spadnu během večeře na tvojí kachnu. Budu chodit za tebou, nafotím fotoseriál tvým rodičům. Radost mít nebudou, nemají tušení, že si za školou nevědí o drogách. Zatím nenašli ani tvůj herák. A co Eva Hercigová, je na vrcholu nebo na drogách? Řeknu ti to sám, miluje kokain, sám jí ho prodává, má ráda čistý zboží. Platí hotově cash, ne jak Leoš Mareš. Letím nohou napřed vzduchem jak Jackie Chan. Hacknu přes svůj komp, tvůj penzijní fond. Pak zničím tvou prdel píčovinou jak James Bond. Z mých hodinek vystřelí smrad, trepí tě do voka. Řídím nábor talentů do porna. Dáda Patrasová je adept číslo 1. Nechávám jí vykouřit Jirku Korna. Ze zadu jí nechám píchat Pepu Zimu. Dáda nakládá lesbám přes píču. Dáda nastaví píču každému. Lížu kameru, natáčím anální jízdu. Namočím jí kozy do gelu. Jo. Dádo, to je pro tebe. Terorizuješ nás od 80. či 70. či 50. let, děvko. Terorizuješ už mimo fotra, přestaň. Pracám.